Chemoterapie je jedna ze základních léčebných modalit pro germinální nádory, varlat, a je to jedna z velmi obávaných situací v životě člověka, který se s touto chorobou potká. Velmi důležité je všechny ty okolnosti vykomunikovat pacientovi, podrobně vysvětlit, co ho čeká. Máme dvě základní typy chemoterapie, které používáme. Buď je to monoléčba karboplatinou, která se ordinuje u pacientů, kteří mají seminom nízkého stádia, pokud se jedná o chorobu vyššího stádia nebo o neseminomový typ germinálního nádoru, pacient podstupuje obvykle kombinovanou chemoterapii. Ta paleta vedlejších účinků je vždy zvládnutelná, pacient musí být na ně připraven. Pokud má nějaké informace, je to velice dobře. My rozdělujeme tu paletu vedlejších účinků podle systémů, v kterých se vyskytuje, na vlastně nežadoucí účinky, které postihují zažívací trakt. Pacienti se velmi obávají toho, že budou zvracet. Samozřejmě automaticky je ordinovaná premedikace u všech těchto režimů z důvodu toho, aby pacient měl toleranci léčby výbornou. Posledních 5 let se užívá velice efektivní léčba zvracení, takže pacienti v podstatě nezvrací. Může se vyskytnout potíže se sliznicema, často se kontrolují hodnoty krevního obrazu, takže běžné během onkologické léčby germinálního nádoru jsou laboratorní testy, které jsou určeny v čase tak, jak je nutné je provést. Pacient je upozorněn na ztrátu vlasů, která nastoupí při kombinované chemoterapii odhadem zhruba za 14 dní po první dávce chemoterapie. Je to vlastně vedlejší účinek, který je dočasný a trvá zejména v době léčby. Po odeznění léčby a ukončení vlasy dorůstají. Pacient je upozorněn na to, že musí se věnovat výživě, má nějaká omezení, které se týkají pohybového režimu, obvykle je v pracovní neschopnosti a je mu určen interval návštěv a podání chemoterapie. Chemoterapie se podává do žíly, pacient má zavedenou nitrožilní kanilu, obvykle na předloktí, a jednotlivé infuze jsou podávány do této kanily. Odběry jsou samozřejmě laboratorních hodnot ze žíly. Pacient si může vybrat, jestli pokud se jedná o monochemoterapii, absolvuje léčbu ambulantně. Při kombinovaných režimech využíváme hospitalizaci i za účelem monitorace těch vedlejších účinků, které jsou zvládnutelné. Vyhodnocujeme jednotlivé laboratorní hodnoty, ledvinné funkce, jaterní funkce. Pacient je upozorněn na to, že má sledovat své fyziologické funkce, má pečovat o stolici, může mít vhodný pohybový režim, který nevylučuje ani lehký rekreační sport, má dávat pozor na úrazy, které by vlastně zasáhly do té rytmicity chemoterapie. Je poučen o tom, že musí používat antikoncepci a vlastně má hlásit všechny nečekané vedlejší účinky, které jsou i mimo plánované kontroly u něj objeveny. Samozřejmě, že obvykle se jedná o mladé muže, kteří vlastně do té doby neprodělali nějaké vážnější choroby, protože se jedná o skupinu mladých mužů, takže jsou dost zasaženy touto systémovou léčbou a musí být vedeni tak, aby uměli dobře spolupracovat. Obvykle se jim určí časový horizont léčby, počet cyklů, přesně dny, kdy se mají dostavit, a na základě absolvované léčby je opět provedeno kontrolní vyšetření, které vyhodnotí efekty na ordinované léčby. Pacient se léčí velmi intenzivně z důvodu toho, že umíme tento nádor vyléčit, takže i ta razance léčby je přiměřená rozsahu nádoru a typu nádoru, o který se u pacienta jedná. Velmi ráda s těmito pacienty spolupracuji a ráda jim vysvětlím vše i opakovaně, protože těch informací na začátku choroby je velmi mnoho a jim opakovaně ty informace podat pacientovi není na škodu. Velmi dbáme na to, aby jsme měli možnost spolupracovat i s rodinou, s osobou, která připravuje a stará se o jídlo pro pacienta, protože tito mladí pacienti přípravě stravy obvykle nevěnují takovou pozornost, takže
I to je důležité. Někteří pacienti jsou vlastně sportovci, mají dobrou váhu, mají hodně velkou muskulaturu, takže se dotazují, zdali můžou pokračovat v této sportovní činnosti. To je zvažováno individuálně. Jistě je vhodné udržovat pohybový režim, který je zvládnutelný v rámci výskytu vedlejších účinků a tomu, jak probíhá individuálně ta aplikovaná chemoterapie za cílem být zdrav. Samozřejmě po ukončení té léčby a při dobrých příznivých výsledcích pacient se navrátí zhruba po měsíci až dvou do běžného normálního režimu, na který byl předtím zvyklý. Má možnost absolvovat i na zotavenou vlastně lázeňský pobyt, který obnoví jeho síly, které vlastně byly spotřebovány tím, že úspěšně absolvoval onkologickou léčbu z důvodu germinálního nádoru varlete.